Takže čau lidi, vítám vás u nového dílu a je to tady u OneBlocku. Jsme tady zase, druhý díl a tak máme tady můžeš jít na bok? Prosím. Jo, díky. Mám tady pro vás jednu takovou menší nabídku, nice, kráva. Mám pro vás menší nabídku, jestli chcete a nebo ne. Napadlo mě, že pod nějaké video, ještě řeknu vám v tom videu, že pod tady tohleto máte napsat a budete ti, co tam napíšou, budeme losovat z komentářů a budou připojení na oficiálním začátku .smp. Takže budeme losovat z komentářů, kdo tam bude tam třeba 3 hráči z těch komentářů, co vylosujeme. Takže určitě napište pod nějaké video komentář, ještě vám řeknu jaké. No a teď k OneBlocku. Vlastně vůbec jsem tady nehrál a zjistil jsem, že jsem si dal předtím na začátku jinou verzi, takže jsem byl úplně zděšený, že se nám to tady smazalo, akorát, že nesmazalo, jenom jsem jaksi neudělal. Dal jsem si prostě špatnou verzi. Takhle. Napište mi do komentářů taky, co bych měl tady udělat na tomhle serveru. Halo? Teda ne na serveru, na tomhle světě. Dobrý, máme tady. Je tady nějaká moje věc? Halo, prosím. Dobře, vypadá to, že mi hlínu nechcou dát. Já furt mačkám CTRL místo Shift. Ach jo, no nevadí. Taky jsem přemýšlel, že budeme hrát teda ještě jednou Counter-Strike, ale budeme to začínat hrát až cca někdy budeme to začínat prostě na nový rok až nejspíš, protože se mi nechce tady prostě můj počítač nebo je nějaký problém v nastavení, nevím, nechce podporovat, abych natáčel jiné hry. Jakože třeba když chci natáčet 1v1 LOL nebo třeba například ten Minecraft, teda nějakou prostě jinou hru, Roblox a tak mi to tam píše, že nepodporuje to, takže to musím ještě přenastavit. A samozřejmě nezapomeňte dát like a odběr, protože mě to moc pomůže, pro vás je to jenom kliknutí, takže proč ne. A na tom serveru bude hrát. Vím, že tam budu hrát já samozřejmě. Bude tam hrát určitě Simec. Nezapomeňte mu dát taky like a odběr. A dívejte se na jeho videa, jo, protože se to vyplatí prostě, tak proč ne? No. A já bych řekl, že bychom si mohli postavit nějaký první tady kolem našeho kolem naší prostě tady tohodle bloku ohradu, aby když se tady spawne nějaký mob potom později, tak ať hned třeba creeper, tak ať hned neumřeme. Co tohle dělá? Nevím. Ať hned neumřeme prostě a žijeme dál. Dělá se to takhle. Tak já bych řekl, že 12 zatím bude stačit. Třeba byste šli na bok. Zvířata. Uhni. Dobrý.
Už půjde to? Yes. Dobře, musíme se ještě musíme se ještě vykraftit více. Třeba tolik. Hop, hop. Hop. Tak. No. Takže ohradu už skoro máme. Tím bílá kráva vypadá strašidelně hrozně. Já se tě bojím. Aha, tady ještě musíme udělat vchod. Dobře. Už to pryč, slepice. Takže já bych řekl, že je taková provizorní ohrada hotová. Tohle si můžeme schovat sem a uděláme z tady v příštím díle bych tady udělal něco jako většího, že uděláme ohradu na zvířata a uděláme z toho menší bejsu. No a co tím budeme dělat? Budeme sázet stromy. Slyšeli jste správně. Ano. Viděl bych to nějak takhle. Takový můstek sem. A teď tady bude rozdělené z dva. Takhle bych to udělal. Ukáž. Je super, že když spadnu, tak nepřijdu o věci. To je hodně velká výhoda. Protože jinak bychom už neměli nic. Takže, bych řekl, taková zatím zahrádka na dřevo. Máme menší. Až koukneme se sem. Dobře. A přemýšlím, že tohle ještě jednou budu se tady snažit dostat. Tady cedulku Jamieho, ať tady je s náma, dívá se na nás přitěžení. Jo, takže třeba v příštím díle tady uvidíte už i Jamieho. Uvidíme. Zkusím to nějak udělat. Takže čau čau a nezapomeňte dát like a odběr.